děláš prdel. Ty děláš prdel. Jsi měl plnou, ne? A máš rezervu aspoň? Ne, ty jsi šulin, ty vole. Surprise, motherfucker! Jedeš hore, vole! Ještě drandák, vole! Uni, uni, uni! Yeah! Píče, ten se musí trápit, vole, na tom oku. Že ho to baví, vole. Co to palení pneumatik, vole? Tak tam pak zastav, vole, a spálíš to tam. Do it! Make your dreams come true! Just do it! My jsme nakonec měli nový systém, čemu nejela motorka, tak jsme jeli po cestě potom, a to máme co nejrychlejší. Hello, it's me. Nic, jeden na letiště. And his name is John. Ježiši. Ty vole.
To je boží!